Hope TV uvádí cyklus filozoficko-teologických úvah Cliffa Goldsteina. Věda a naděje. Zdraví vás, Cliff Goldstein. Rád bych dnes mluvil o vědě. Chci mluvit o vědecké revoluci a chci také mluvit o naději, o níž se mnozí domnívají, že ji věda lidstvu přinese. A potom chci položit otázku, nakolik věda splnila sliby, o nich se mnozí domnívali, že je věda nabízí. A také, jaké má odpověď na tuto otázku dopady. Někdy na přelomu století přednášel Werner von Siemens, zakladatel známé společnosti Siemens, skupině posluchačů v Berlíně a mluvil o slibnosti vědy a technologie. Rád bych vám přečetl jeden citát. Jen si to poslechněte. Proto, pánové, zůstáváme neotřeseni v našem přesvědčení, že výzkum a tvůrčí aktivita vedou lidstvo k vyšším úrovním kultury, povznášejí ho a činí ho přístupnějším pro nejvyšší aspirace. A že nastupující věk vědy ulehčí jeho těžkostem a nemocem, umožní mu lépe užívat života a učiní ho lepším, šťastnějším a spokojenějším s jeho osudem. Tak dobře. Teď bych vám ale rád na toto téma položil otázku. Siemens tato slova napsal v době, kdy měl svým způsobem mnoho důvodů k optimismu. Stačí se nakonec podívat na to, kam věda, a jak říkám, on to psal krátce před příchodem 20. století, stačí se podívat, kam do té doby věda a vědecká revoluce lidstvo dovedla. Od samotných počátků vědecké revoluce začali lidé nahrazovat pověry hypotézami, tradice matematikou a dogmata experimenty. Od toho okamžiku lidé věřili, že jim věda nabízí naději utopie. Věřili, že jim nabízí naději na éru, kdy lidstvo, které bylo doposud vydáno na milost a nemilost přírodě, konečně odhalí její tajemství, spoutá její síly a zkrotí ji. Rád bych vám přečetl, co napsal německý filozof a historik jménem Ernst Cassirer. Je to skutečně fascinující kniha nazvaná Filozofie osvícenství. Autor v ní v podstatě vyjadřuje naději vědy a říká: celé 18. století je protknuto tímto přesvědčením, tedy že v dějinách lidstva nyní nastal čas připravit přírodu o její pečlivě střežené tajemství, neponechávat ho nadále v temnotě, kde bylo obdivováno jako nepochopitelná záhada, ale vynést ho do jasného světla rozumu a analyzovat ho se všemi jeho základními silami. Základní myšlenka je prostá. Po dlouhá staletí bylo lidstvo zotročováno pověrami, dogmaty a nevědomostí, takže se předpokládalo, že jakmile se osvobodíme od těchto intelektuálních absurdit, otevřou se nám nekonečné možnosti pokroku a rozvoje. Stačilo prostě setřást okovy dlouhé historie tradic a podobných věcí, což v jejich vnímání znamenalo katolickou církev a Aristotelovo učení. A pokud se od tohoto oprostíme pak s pomocí nových poznatků a nových metod získávání poznatků, s pomocí nových konceptů toho, co to vůbec znamená něco znát, lidé přestanou být pouhými pěšáky a stanou se pány vlastního osudu. A je tu ještě jeden aspekt. Žijeme v době, kdy je věda autoritou. Věda se stala autoritou a je pro nás proto těžké si uvědomit, že věda byla ve skutečnosti revolucí. Že byla revolucí vůči autoritám minulosti. Francis Bacon, který žil v 17. století, řekl, že jsme byli po příliš mnoho století ovládáni 5 nebo 6 mrtvými řeckými pohany a on a další byli odhodláni setřást okovy, kterými jsme byli tak dlouho spoutáni. Soustředěním na rozum, experimenty a pozorování jsme se měli naučit ovládnout přírodu. Jádro všeho bylo v přírodě samotné, v květinách a stromech. A jen čekalo, že lidé začnou používat rozum, experimenty a vědu, aby odhrnuli závoj a odhalili tajemství vesmíru.
V této nové filozofii, kterou dnes nazýváme vědou, bylo všechno rychle zredukováno na hmotu v pohybu. Vše bylo jen molekuly a atomy, fungující podle přesně daných zákonů, které se daly vysvětlit prostřednictvím vzorců. Přestože mnozí z raných myslitelů původně vycházeli z předpokladu existence Boha, později zvláště pod vlivem Francouzů tuto myšlenku zcela zavrhli a už tu žádný Bůh nebyl. Byla to vše pouze a jenom příroda. Mám rád citát autorky Susan Neimanové, která říká: proces, během kterého se z obhajování Boha rozumem stalo přání nahradit Boha rozumem, byl dlouhý. Ale přesně o to šlo. Lidé už žádné božstvo nepotřebovali, místo toho bylo všechno možno vysvětlit přírodou či s pomocí přírody. Od atomů až po pohyb hvězd. Nebylo tu žádné vysvětlení zvenčí, nic nadpřirozeného. Všechno to bylo jen a pouze v přírodě. Realita byla na všech úrovních naturalistická, bylo možno ji chápat pouze v tomto smyslu. Pokud jsme něco nechápali, pak to bylo proto, že jsme neznali vědecké vysvětlení, neznali jsme chemickou podstatu, neznali jsme fyzikální zákony, které zatím stály. Nebylo tu nic nadpřirozeného, nic nad námi, nic mimo přírodu. Pouze v přírodě a skrze přírodu můžeme pochopit přírodu. Pochopit sami sebe a využít to ve svůj prospěch. A konec konců, když se nad tím zamyslíme, vidíme, jaké to mělo výhody. Neúroda se už nekladla za vinu starým vdovám, čarodějnicím, které prodávali na trhu byliny a mohli něco očarovat, ale klimatickým podmínkám, které se řídí danými zákony. Astrologické diagramy byly nahrazovány dílem Haleyho, Newtona a Herschela. Vnukové těch, kdo upalovali staré báby jako čarodějnice, teď natahovali telegrafní dráty přes Atlantik. A tak to bychom mohli pokračovat dál. Lidé teď pasterizovali mléko, ačkoliv jen o generaci nebo dvě dříve věřili, že pokud vezmou staré propocené svetry a zavřou je do sklenice, vzniknou z toho krysy. A pak to byli ti, kteří se dožili objevu penicilínu, přestože pamatovali doby, kdy se lékaři pokoušeli léčit nemoci pomocí pijavic. Lidé už nemluvili o alchymii, mluvili teď o chemii Roberta Boyla a Alessandra Volty. A co bylo ještě lepší, nebylo to jen toto vše. Ale tato nová věda také něco produkovala. A byla tu technologie. Byl vynalezen teploměr. V roce 1814 byla udělána první fotografie. Samuel Morse vyrobil první telegraf. Daimler vyrobil v Německu první vozidlo na 4 kolech. V roce 1903 podnikli bratři Wrightovi svůj první let. Zdálo se, že naše pokroky nedokáže nic zastavit. Myslím, že to byl Ralph Emerson, kdo tuto náladu dobře zachytil, když řekl: ať člověk stojí vzpřímen, jde sám a ovládne vesmír. Každopádně jedním z nejvýmluvnějších hlasů tohoto smýšlení byl muž, jehož jméno dnes není příliš známé, i když sem tam se o něm něco dočtete. Jmenoval se Marquis de Condorcet. Byl to filozof a matematika, vyjádřil naději, která v té době panovala. Přečetl bych, pokud to v té hrozně tlusté knize najdu, přečetl bych vám citát, který Condorcet napsal. Muž, který žil v 18. století. Neexistují žádné pevné hranice zlepšování lidských schopností. Zdokonalitelnost člověka je naprosto neomezená. Tyto dvě věci byly v tehdejším smýšlení klíčové. Myšlenka pokroku prostřednictvím rozumu a zdokonalitelnosti lidstva. A on říká, neexistují žádné pevné hranice zlepšování lidských schopností. Zdokonalitelnost člověka je naprosto neomezená, pokrok této dokonalosti je napříště mimo kontrolu jakékoliv moci na tomto světě, která by mu mohla bránit a není omezen jinou hranicí než trváním zeměkoule, na kterou nás příroda umístila. Jádrem jeho smýšlení tedy bylo, že bude ubývat nevědomosti, přibývat znalostí, zmizí otroctví, všichni lidé budou svobodní a jakákoliv tyranie bude minulostí. Věřil, že věda povede k větším a větším výhodám, ke zrovnoprávnění žen, ke zdvojnásobení nebo strojnásobení délky života, ke svobodě pracujících a možná dokonce i ke konci válek. Je přitom nutným paradoxem, že Condorcet napsal tuto ódu na lidský pokrok zatímco si zachraňoval život útěkem před historicky první vládou založenou na rozumu a principech této vědecké revoluce a osvícenství.
což byla Francie v době francouzské revoluce. Tato nová vláda zpočátku vzbuzovala velké naděje, jak říká Wordsworthův slavný citát. Žít v tom čase svítání bylo požehnáním, ale být navíc mladý znamenalo opravdový ráj. Condorcet byl zpočátku velkým nadšencem pro revoluci, ale během několika málo let se tato republika, založená na principech rozumu a vědy, zvrhla v bezmyšlenkovité a iracionální násilí, v němž mohl být kdokoliv, kdykoliv smíkán ulicemi, poslán pod gilotinu a přijít o hlavu před očima nadšených diváků, kteří ještě před několika dny byli jeho přáteli. Na vrcholu této fáze revoluce nazývané teror bylo v Paříži povražděno kolem 1300 lidí během jediného měsíce. Ve většině případů na gilotině. Vzpomínám si, že jsem kdesi četl, že to dosáhlo takových rozměrů, že si obyvatelé dané čtvrti stěžovali, že všechna ta krev tekoucí z gilotin poškozuje hodnotu jejich domů. Trh s nemovitostmi v této oblasti upadal kvůli silnému zápachu z rozkládající se krve. A to vše v republice založené na rozumu. A pak to byla celá ta záležitost v kraji Vendée, kde bylo povražděno neuvěřitelné množství lidí. A to vše během revoluce. Musím si proto klást otázku, jak mohlo k takovému bezohlednému a nesmyslnému krveprolití dojít v republice založené na rozumu. Založené údajně na stejných vědeckých principech, díky nimž Galileo objevil měsíce Jupiteru, nebo díky nimž Newton odhalil zákony pohybu a gravitace. Přestože toto násilí mělo být varovným znamením, mělo být varováním, že morální pokrok nemusí nutně následovat pokroky vědecké, nestalo se tak. A myslím, že Condorcetův osud je jasným příkladem tohoto poblouznění. Jeho příběh je celkem zajímavý. Nedlouho po tom, co napsal tato vzletná slova o přednostech této republiky rozumu, o lidských schopnostech a velkých nadějích pro lidstvo, přišel Condorcet, kterému šlo o život a který se na svém útěku skrýval 3 dny v jednom kamenolomu, celý vyhladovělý do jakési hospody. Hostinská se na něj podívala trochu podezíravě a zeptala se, z kolika vajec chcete omeletu? On nevěděl, co má říct, protože jako příslušník jisté elity nikdy sám nevařil, a tak řekl z 12. Ona se na něj podívala a řekla, čím se živíte? A on odpověděl, že je truhlář. Hostinská se podívala na jeho ruce a řekla, tohle nejsou ruce truhláře. Abych to zkrátil, začali ho podezírat, že je odpůrcem revoluce, vzali tohoto muže, který teprve nedávno sepsal všechno ta krásná slova o lidské zdokonalitelnosti, zavřeli ho a chystali se mu useknout hlavu, protože byl proti popravě krále. Ale než to udělali, tak si něco vzal a zemřel. Předpokládá se, že spáchal sebevraždu. Myslím si ale, že to o něčem vypovídá, že je na tom cosi prorockého a bolestně ironického, když se muž, který právě sepsal takovou ódu a chvalospěv na lidskou zdokonalitelnost, nakonec raději zabije ampulkou jedu, než aby si nechal useknout hlavu vládou, založenou na týž principem, které měly vést k tomuto absolutnímu zdokonalení lidstva. Nedávno jsem ve Francii byl, zrovna v termínu francouzské revoluce, a oni to oslavují. Je to zvláštní. Francouzská revoluce měla různé fáze a je také různě interpretována, takže ji můžete vnímat i jinak. Ale chci říct, že navzdory hrůznému násilí toho období teroru, jak tomu říkají, optimismus vyvolaný vědeckou revolucí pokračoval dál, až do raných hodin 20. století. A přestože byli někteří, kteří proti tomu varovali, lidé jako Nietzsche, Schopenhauer a další, většina lidí byla na počátku 20. století velice optimistická. Věda měla vyřešit všechny problémy. V New York Times 31. prosince 1899 dokonce vyšel úvodník, v něm se psalo zítra, takže 31. prosince 1899, byli tedy přímo na prahu nového století, zítra vstoupíme do posledního roku století, které bylo poznamenáno větším pokrokem ve všem, co se týká blaha a osvícenosti lidstva, než celé předchozí dějiny lidského rodu.
Takže tu byl optimismus. Francouzský filozof Jean-Paul Sartre byl v té době ještě dítě. A ve svém životopise se mimo jiné zmiňuje o tom, jaké bylo žít právě v této době. Říká, byl to ráj. Země se zdála téměř dobyta společnými silami západního imperialismu a technologických výhledů. Dobře, je to psáno s určitou nadsázkou, ale zmiňuje se například o tom, že to byl věk telefonu a automobilu, doba, kdy vznikala první letadla a tak dále. Velký optimismus. A pak tady mám další velice zajímavý článek z časopisu Atlantic Monthly ze září 1997, nazvaný Poznámky k 20. století, kde autor píše, jaká nálada tehdy panovala. Středem vesmíru už nebyla země a dokonce ani slunce, ale jak už dříve napsal kaplan královny Viktorie Charles Kingsley, železnice, zaoceánské lodi a elektrický telegraf jsou známkou toho, že jsme alespoň v jistém ohledu v souladu s vesmírem. Že mezi námi působí mocný duch, řád udávající a tvořivý Bůh. Muži a ženy se více než kdykoliv předtím či potom cítili na zemi doma a pány svého osudu. Přírodní démoni minulosti byli zahnáni rozumem a elektřinou a lidští démoni nového století se ještě neobjevili. Tak vidíte, převažoval optimismus. My to dokážeme, věda jde stále kupředu, umíme létat, máme penicilín, dokážeme to. Zdálo se, že vůbec nic nedokáže zastavit lidstvo a zastavit tento pokrok. A to vše díky vědě. Ovšem byl to jeden drobný háček, který toto nadšení trochu utlumil. Dnes mu říkáme první světová válka. Lidstvo dostalo první příležitost využít divy vědy ve skutečně velkém měřítku. Všechny technologické pokroky předchozího století, a že jich bylo skutečně mnoho, všechny se spojily za jediným účelem – zabít co nejvíce lidí. A to s úspěchem, nad jakým by si Čingis Chán poslintal vousy. S pomocí chemie, fyziky, mechaniky a hydrodynamiky, aviatiky, metalurgie vytvářelo lidstvo bitvy, v nichž během několika hodin zahynuli tisíce lidí. Věda nabídla vojákům věci, o kterých neměli v minulosti ani ponětí. Iperit, plamenomety, tanky, kulomety. Existovalo dokonce i velké dělo pojmenované po Krupově manželce Tlustá Berta, což byla 43tunová houfnice, která dokázala pálit střely vážící přes 800 kg na vzdálenost přes 12 kilometrů. Kdo ví, co si paní Krupová myslela o tom, že to pojmenovali po ní. Pak měli takové ty kuriózní dvouplošníky, jakým létá Snoopy, které ještě o pár let dříve nikdo neznal a které se nám tak líbí, protože jsou roztomile neškodné ve srovnání s bombardérem B-29, který svrhl bombu na Hirošimu. A který nebyl ničím ve srovnání s dnešním bombardérem B-2 Spirit s technologií Steel, který létá na zvukovou rychlostí, jeho přesná rychlost podléhá utajení, a který schazuje nálože z výšky 15 kilometrů. Co tím chci říct? Že první světová válka s miliony mrtvých a dalšími miliony zraněných zničila tuto více než 100 let trvající iluzi o lidském pokroku a vzestupu. A pro tu hrstku nezlomných, kteří po první světové válce zbyli, tu byla druhá světová válka, v níž technologie přinesla ještě větší zkázu a ztráty na životech než v té první. Jsem si jist, že to je vyléčilo. A tak můžeme pokračovat dál. Kdo stojí o science fiction? Když pomyslíme na první a druhou světovou válku, co asi přinese třetí světová válka. Líbí se mi citát od Reinholda Niebura, který o tom píše. Poslechněte si to. Niebur říká, v dějinách lidstva nenajdeme ironičtější skutečnost než kontrast mezi nadšenými nadějemi posledních století a hořkými zkušenostmi současného člověka. Každý technologický pokrok, který předchozí generace pokládali za předzvěst či záruku vykoupení lidstva z různých jeho obtíží, se nakonec stal příčinou nebo alespoň příležitostí pro nový rozměr starých otázek. Jak moc se mohou věci změnit během 100 let? Navzdory vědcům i vědeckým a technologickým pokrokům, které ohromovaly svět na počátku 20. století.
Vzpomeňte si, že jen těsně předtím uskutečnili bratři Wrightovi první let. Náš optimismus se na prahu 21. století blíží nule. Alespoň já tedy nejsem zrovna optimistou, pokud jde o záchranu, kterou nám přinese věda a technologie. Nevím, jak vy, ale já se z toho spíš k smrti děsím a mám důvod. Bez ohledu na vymoženosti, které nám přináší, každý pokrok ve vědě je analyzován, rozvíjen a zkoumán s ohledem na to, jak by ho bylo možno využít pro smrt a zkázu nepřátel, ať už skutečných či potenciálních. Ať už jsme kdokoliv, ať žijeme kdekoliv, v něčích očích jsme jedním z těchto nepřátel. Vidíte? Naučili jsme se ovládat přírodu. Ale nenaučili jsme se ovládat sami sebe. Důkazem toho jsou války a zabíjení minulého století, v nichž zemřelo takové množství lidí, že se to zaokrouhluje na nejbližší 10 000. A to je podle mého důvodem, proč je dnes už jen málo kdo oklamán starým tvrzením, že věda je záchranou, které se zdá být stejně zastaralé a naivní jako myšlenka z minulého století. Vzpomeňte si, že komunismus je záchranou. Veškerá naděje, že technologie nás zachrání, vyléčí naše neduhy a zachrání lidstvo, zmizela. Pokud ne při ostřelování Verdunu, pak možná v plynových oblacích Osvětimi nebo později v událostech v Černobylu. Jestli chcete něco vidět, najděte si na internetu stránku Slide, psáno www.slate.com. Vyhledejte si fotografa skupiny Magnum Paula Fuska a podívejte se na jeho fotografii dětí narozených po havárii v Černobylu. Jestli chcete vidět, kam vede věda, jestli chcete vidět, k čemu vede technologie, tak si prohlédněte tyto stránky a podívejte se na Fuskovy fotografie dětí z Černobylu a udělejte si vlastní obrázek. Nedlouho po prvním jaderném testu Robert Oppenheimer, jeden z tvůrců atomové bomby, sledoval výbuch bomby, kterou sám vytvořil, a myslím, že se ten chudák sám vyděsil, když viděl, co udělal. Byl to přece úspěch. Věda to dokázala. Povedlo se jim rozštěpit atom a vyrobit bombu. Ale přečtu vám, co Oppenheimer napsal po tomto výbuchu. Věděli jsme, že svět už nikdy nebude stejný. Někteří se smáli, někteří plakali, většina lidí mlčela. Vzpomněl jsem si na slova z hinduistické knihy Bhagavad Gita, když se Višnu snaží přesvědčit prince, aby vykonal svou povinnost. A aby na něj udělal dojem, vezme na sebe svou vícerukou podobu a řekne: nyní se stávám smrtí, ničitelem světů. Jediným problémem je, že věda ještě nepokročila natolik, aby nás dostala do jiných světů. Což znamená, že alespoň prozatím je tím jediným světem, který můžeme ničit, ten náš. A ten ničit můžeme. A to o mnoho snadněji než dříve, přátelé. Po celá staletí platilo, že když se nějaký pomatený náboženský fanatik, který věřil, že ho po smrti očekává 70 panen, rozhodl vést džihad, byl v podstatě hrozbou maximálně pro své sousedy. Ovšem dnes už jsme jedna globální vesnice. A celá ta myšlenka globální vesnice měla evokovat vřelé pocity kolem velké lidské rodiny. Bratrství. Ale ve skutečnosti tato fráze znamená, že dnes můžeme obchodovat se smrtí stejně rychle, jako se zbožím a službami, takže tito lidé dnes ohrožují kohokoliv od Butte v Montáně po Montparnasse. A i přes všechny naše chytré pokusy o masové vraždění je to teprve posledních 60 let, kdy jsme dosáhli schopnosti zabít všechny na planetě. Byl to tedy technologický úspěch, uvážíme-li, že po tisíce let se lidé museli zabíjet šípy a sekerami. Stručně řečeno v 21. století, ať jste kdokoliv a žijete kdekoliv, ať je váš život jakkoliv neškodný, věda, přátelé, věda a technologie, které měly být naší záchranou, našimi zachránci a bohy, usnadnili cizincům, pronášejícím nesrozumitelné přísahy a pocházejícím ze zemí, které by většina z nás ani nedokázala najít na mapě, umožnili jim, aby vás ničili. Aby vás zabíjeli a ničili vše, o čem jste kdy snili. A byl to už Einstein. Einstein předvídal už v roce 1917. Poslechněte si, co napsal. Einstein píše:
Celý náš vychvalovaný pokrok techniky a vůbec civilizace je srovnatelný se sekerou v ruce patologického zločince. Sekera? A co třeba raději termonukleární zbraň o síle 20 megatun? Patologický zločinec? Kéž bychom měli takové štěstí. Co třeba fanatický džihadista? Takže co s tím? Byl to Wittgenstein, o kterém už jsme tady mluvili, kdo řekl, že i kdyby byly zodpovězeny všechny možné vědecké otázky, zůstaly by ještě zcela nedotčeny nejdůležitější otázky života. Víte, věda nakonec prostě znamená jen lidstvo pracující v přírodě, studující přírodu, manipulující přírodu. A to je v pořádku. Ale nakonec, protože je příroda přírodou, nebude trvat věčně a dříve nebo později, ať budeme dělat cokoliv, postupně zanikne, odumře a zmizí. To nám přece říká už druhý zákon termodynamiky a věda to prostě jen usnadnila. Díky vědě to bude snadnější. Byl to Němec Martin Heidegger, který jednou řekl, už jenom nějaký Bůh nás může zachránit. Chtěl tím říct, že pokud neexistuje něco nad tím, co zde vidíme, pokud neexistuje něco mimo tento svět, tak jak je uspořádán, pokud neexistuje něco nad tím, co máme tady, pak nemáme žádnou naději, protože nás to vše nakonec pohltí a všechno bude pryč. Úplně na začátku jsem položil otázku a ptal jsem se na naději vědecké revoluce. Věda nás údajně měla zachránit. Ale teď se domnívám, že je pravděpodobnější, že nás příroda nakonec dostane. A myslím, že věda to v konečném důsledku přírodě usnadnila. Takže co chci říct, je asi to, že pokud neexistuje Bůh, pokud neexistuje nic nadpřirozeného, pokud neexistuje nic nad námi, nic, co by bylo nad přírodou, protože, jak říkám, všechna věda je manipulací přírody, pak nám nezbývá naprosto žádná naděje. A věda, ten Bůh, který nás měl zachránit, je ve skutečnosti zrádcem, protože víc než cokoliv jiného může věda způsobit náš zánik. Takže nakonec, pokud nemáme nic většího, než jsme sami, nic nad námi, pokud neexistuje žádný Bůh, pak máme jen sami sebe a vědu, která nás zničí. České znění připravili Jan Wagner, Eva Watson-Jones, Csaba Čák, Vít Reiter a Vítězslav Randísek. Pro Hope TV vyrobilo AVR Studio SRO ve spolupráci s občanským sdružením Hope Media v roce 2011.